Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás na webináři, který se jmenuje Hry k rozvoji finanční gramotnosti. Mé jméno je Katka Lichtenberková, jsem manažerkou projektu Finanční gramotnost do škol a společně se mnou tu dnes jsou dva pánové. Měla to být i moje kolegyně Jana Merunková, ale zatím nedorazila, tak uvidíme, možná se k nám přidá během webináře, ale jsou tu se mnou dva pánové. Tomáš Čergo, teď nevím, jestli jsem to dobře vyslovila, z Cashflow klubu VŠE. Dobrý večer, Tomáši. Dobrý večer. A to bylo celkem dobré. Jo, tak fajn. A Ondřej Kareš z Loris Games, což je společnost, která vyvinula hru Ekonomika pro společnost CIO. Tak dobrý večer, Ondro. Dobrý večer. Tak, co nás dneska čeká? Určitě se chci dneska pobavit o tom, tedy jaké hry existují k rozvoji finanční gramotnosti. Chtěla bych vám udělat takový průřez tímto tématem, co je na trhu, k dispozici a tak, abyste si udělali představu. Nejdříve se zaměřím na to, proč vůbec se máme bavit o hrách, k čemu je to dobré ve vzdělávání. Pak se podíváme na typy her, jaké hry existují, a pak už na konkrétní hry k rozvoji finanční gramotnosti. Mám tady online hry, jednodušší hry a komplexní hry. A nakonec se budeme bavit o tom, jak hry zapojit do výuky konkrétně. Určitě během webináře můžete psát své názory, své zkušenosti, jaké máte s různými hrami, takže klidně pište, můžete psát i otázky na kohokoliv, buď na mě nebo na kohokoliv z mých hostů. Takže klidně pište průběžně, jakmile vždycky bude nějaká pauzička, tak se k těm dotazům vrátíme. Když tedy se bavíme o hrách, nejdříve ještě musím poděkovat našemu generálnímu partnerovi ING Životní pojišťovně. Takže děkujeme za podporu. A teď k tomu tématu, proč vlastně hry. Já jsem tady udělala takový souhrn, jak vnímám, v podstatě obecně možnosti vzdělávání, mám schválně to finančního v závorce, protože tyto nástroje se dají využít v jakémkoliv vzdělávání, nejenom ve finančním. A máme tady nějaké klasické formy, jako jsou knihy, učebnice, potom články, vlastně čtení nějakých odborných článků a podobně. Klasické přednášky, vlastně frontální výuka, to, že předáváme nějaké zkušenosti tím, že o tom mluvíme. Druhou částí jsou interaktivní formy, kam zařazuje třeba takovéto webináře, kde ty interaktivní formy jsou o tom, že ty účastníci se mají možnost nějakým způsobem zapojit a je to interaktivní, vlastně, že ten lektor, buď ten lektor nebo ten člověk sám nějakým způsobem se zapojuje do té formy výuky. Takže jsou to webináře, jsou to vlastně semináře osobně, různé workshopy, ta forma toho, že to není přednáška, ale je to nějaké pracovnější setkání. Potom z materiálu jako takových to mohou být třeba pracovní listy, které dávají náměty k diskuzi, náměty k zamyšlení nebo nějaké konkrétní praktické úkoly. A pak určitě videa, která sice na jednu stranu sledujeme, ale s videem mohou být právě propojeny třeba ty pracovní listy a vlastně může to být v té interaktivní formě. No a poslední skupinou jsou zážitkové formy, tak jak jsem to nazvala tady, a tam řadím právě hry, řadím tam soutěže, což jsou vlastně hry, ale s tím, že soutěžíme mezi sebou. A může to být třeba nějaké projektové dny, zase třeba formou hry. A pak tady ještě dole mám takovou kapitolu jako e-learning, multimédia, vlastně moderní technologie, aplikace a podobně, které jsou z mého pohledu někde na rozhraní té interaktivní a zážitkové formy. Proč tedy používat hry? K čemu je to dobré? Proč je to tak dobré, jak já to vnímám, že je to dobrá forma? Protože je to ta zážitková forma a je známo z empirických výzkumů psychologických, že to, co si se naučíme formou zážitku, tak nás zůstává mnohem déle, než to, co se třeba naučíme tou klasickou formou.
kde je nám to předáváno jenom tak, že vlastně posloucháme. Takže proto já vnímám, že hry jsou důležité, proto i soutěže z mého pohledu jsou dobrou formou vzdělávání. A je to právě přesně z toho důvodu, že to potom v těch, kdo tu hru hrají, tak se tím popakli, že ty hry jsou samozřejmě, mají ten vzdělávací kontext, což já vnímám, že hra má vždycky svým způsobem nějaký vzdělávací podtext, tak určitě to potom zůstane v tom člověku déle. Když se podíváme, jaké typy her vůbec existují, tak určitě jsou to deskové hry, klasické deskové hry. Myslím, že všichni známe, že jsme hráli od malička, hrajeme třeba nějaké hry, karetní hry, samozřejmě další kategorie. V dnešní době se hodně rozmáhají online hry, hry, které se hrají přes internet nebo v počítači. Zkrátka, dalo by se to nazvat i elektronické hry třeba. A potom máme outdoorové hry, to znamená, to bych nazvala, oni to můžou být i indoorové hry, ale jsou to hry s pohybem, bych to tak možná ještě lépe nazvala, kdy vlastně je to ten zážitek té hry v tom, že musíme někam třeba jít, splnit nějaké úkoly nebo společně něco tvořit. No a potom jsem jako zvláštní kategorii jsem dala vlastní hry, protože jsou lidi, kteří si vytváří své vlastní hry a to je určitě také zajímavá kapitola. Když se podíváme na to, na už ty konkrétní hry k rozvoji finanční gramotnosti, tak co se týče online her, tak určitě bychom na internetu našli spoustu zajímavých her. Jsou opravdu, je to nepřeberné množství, na internetu najdete různé jednoduché hry, kde si můžete založit nějaký podnik a ten spravovat. Může to být kavárna, nebo to může být diskotéka, nebo to může být výrobní hala a podobně. Takže to jsou i takové i podnikavější hry a tak a vlastně zároveň svým způsobem také rozvíjí finanční gramotnost nebo tu ekonomickou gramotnost. Ale tady jsem vytáhla dvě takové, co to vnímám jako zásadní. Jedna z online hry je Spořínkov, což je hra, kterou vyvinula Česká spořitelna. A já vám ji i ukážu. Jste možná už předtím trošku viděli, protože jsem zjistila, jsem si nasdílela obrazovkou něco dříve, než jsem chtěla. Takhle vlastně vypadá ta hra. Tato hra je, řekla bych, i pro mladší hráče, spíš pro určitě děti na základní škole, a kdy vlastně je to takové městečko a člověk může jít někam vstoupit do té oblasti a tam si zahrát nějaké hry a učí se vlastně děti na tom, jak vznikly peníze, jaké jsou druhy platidel a podobně. Tady třeba je prasátko a je to vlastně hra o tom, že máme spořit. Jsou to takové jednodušší hry a já bych možná vás nechala samotné, ať si to projedete, docela jsou pak zajímavé tam hry o tom opravdu, jak třeba vznikly peníze a podobně. Když se vrátím zpátky do té prezentace, tak pak tady mám odkaz na Rozumíme financím, což je portál, kde jsou také online hry k dispozici. Je to portál, který vznikl pod českým ve spolupráci vlastně skautů, českého junáka, skautu a v rámci dotací z Evropského sociálního fondu. V rámci toho vznikla také hra na živo, ke které se za chvíli dostanu v rámci deskových her, ale jsou tady i zhruba tři hlavní takové online hry, kde se děti mohou učit, jak hospodařit s penězi, jak se nenechat zmanipulovat a podobně. Takže to je k online hrám a pojďme dál. Teď už se dostávám k deskovým hrám a tady jsou hry, které vnímám jako
jednodušší, možná by se mnou nikdo nesouhlasil, ale když to srovnám s těmi, které vnímám později jako komplexní, tak tyto jsou určitě spíš ty jednodušší hry. Je to i v tom smyslu, že tyto hry můžou hrát i mladší hráči, žáci základní škol od druhého stupně určitě. Kromě toho ještě ty hry, třeba Monopoly, určitě mají Monopoly Junior, které jsou vyloženě pro děti vlastně udělané. Já jsem zjistila teďka, když jsem si projížděla vlastně informace, že Monopoly mají už spoustu rozšíření, už existuje asi šest verzí Monopol. A kromě toho také Dino Toys vydalo Monopoly jako karetní hru, která v sobě už obsahuje prvky rozšířené reality, což je nová technologie, ke které se také dneska dostanu, protože ji využíváme i v rámci naší deskové hry Ouroboros. Dostihy a sázky, myslím, že to je taková hra, kterou určitě zná každý. Já jsem ji hrála už, když jsem byla malá, ale tohle to vnímám, že jsou opravdu hry, které také slouží k rozvoji finanční gramotnosti a možná i spíš k rozvoji té ekonomické gramotnosti toho, že si můžu koupit nějaký podnik nebo si můžu koupit tady v tom případě nějaký dostih a vlastně hospodařím s penězi a tím se vlastně i děti učí hospodařit s penězi a učí se nějaké základní principy. Potom další takovou zajímavou hrou pro mladší hráče je hra na obchod, kdy to jsou takové i kartičky a peníze a vlastně funguje to, že na tom principu, že si nakupují hráči různé potraviny, sestavují si jídelníček a vlastně tím se učí i to, kolik co stojí a vlastně nakupovat, a jak funguje vlastně ty základní principy obchodu a nakupování. Karetní hra na živo, tak to je právě z toho portálu skotského, tak také vlastně hra o finanční gramotnosti, tam už jsou i různé finanční produkty, pokud vím, a tak. Hra Život, další zajímavá hra desková. Takže ono bychom našli určitě ještě další hry a pokud znáte nějaké zajímavé další hry, které tady neuvádím, tak nám určitě napište do té sekce questions, abychom si i my oživili informace. A než se dostanu k té další části, tak já jsem si pro vás připravila několik anket, tak zkusíme, jestli už nějaká by se teď hodila. Tak já zkusím tady tu. A ta otázka je, jaké hry využíváte při výuce finanční gramotnosti? A máte tam možnosti deskové hry, online hry, vlastní hry, outdoorové hry nebo jiné? A s tím, že můžete zaškrtnout i více odpovědí, více možností. Takže odpovídejte. Tak zatím většina z vás používá jak deskové hry, tak online hry. Už menší procento používá nějaké vlastní hry. A úplně nejmenší procento outdoorové hry. Tak já ještě chvilku počkám. Jestli ještě někdo odpoví, tak posledních 5 vteřin. A výsledky jsou takové, že 68% z vás používá deskové hry, 42% online hry, 32% vlastní hry a 16% outdoorové hry. Takže koukám, že hry docela využíváte. Nikdo nezatrhl jiné, takže mi tam asi žádná kategorie nechybí. Takže to zavřu a posunu se k dalšímu tématu. A tím už jsou vlastně komplexní hry. Proč to takhle nazývám jako komplexní hry? Protože
tyto hry vnímám, že opravdu se staví k té finanční gramotnosti více komplexněji, to znamená, zahrnují různé aspekty a je to možná, směřuje to i víc k ekonomické gramotnosti, kterou vnímám jako nadstavbu té finanční gramotnosti. Já ještě, než dám slovo Tomášovi ohledně cashflow, protože v každou z těchto her se teďka blíže představíme v tom zbývajícím čase, tak vám dám ještě jednu anketu, když vidíte tady ty čtyři hry před sebou a zeptám se, jakou hru z těchto uvedených jste už někdy hráli, plus tam mám ještě Monopoly a Dosti a sázky. Tak ještě odpovězte na tuto otázku a poprosím Tomáše, aby se zapnul mikrofon a už si pustil i kameru. Já se omlouvám účastníkům, že dnes mě nevidíte, ale mě bohužel webkamera nějak stále nefunguje. Už na minulém webináři mi nefungovalo. Nevím, čím to je. Tak aspoň pány, hosty uvidíte. Takže Tomáši, jestli se můžete. Jasné, jasné, už jsem tu. Super, slyšíme vás, skvělý. Tak já počkám, až všichni odpoví na tu moji anketní otázku. Tak většina z vás odpověděla, tak já už to ukončím. Tak nejvíc z vás, 76% hrálo někdy Dosti a sázky, 67% Monopoly a potom z těch zbývajících tří jste hráli Finanční svobodu, 29% z vás a 10% hrálo Cashflow. Bohužel nikdo ještě nehrál hru Ekonomika a Uroboros jsem sem ani nedávala, protože do prodeje půjde teprve tento týden do ostrého prodeje, takže ani tu možnost jste ještě neměli. Tak, co tomu říkáte? 10% hrálo Cashflow, Tomáši. To je dobrá výzva, tak já jsem rád, že to hrálo strašně málo lidí, aspoň to vím, můžem pro ně zavysvětlit lepšie, že? Takže uvidíme. Výborně. Těším se. Tak chcete ovládání, chcete nám něco ukázat u sebe? Asi by bylo dobré, kdybyste mi to zapli. Dobře. Asi mi to ukážu. Tak já se odmlčím a nechám Tomáše. Jo, ještě zavřu anketu. Tak. Jo. Tak jo, dobrý večer. Jsem rád, že jste tu dnes teda večera. Jsem rád, že teda můžeme vám představit cashflow hru. Ukážem vám svoju obrazovku. Najprv ale začnem príbehom. Táto hra vznikla pánom Kiyosakim. Neviem, či ste počuli, bohatý chudý táta. Je to celkom známy človek, ktorý investoval v 90. rokoch do nemovitosti. Tak si v podstate vybudoval pasívny príjem. Investíciami do akcií, do nemovitosti, predáva knižky vo veľkom, bestsellery, takže jeho filozofia je, nechajte pracovať peniaze pre seba, respektive peniaze by mali pracovať pre vás, nie vy pre peniaze. To je akoby ten princíp toho celého pasívneho príjmu. A hra je práve postavená na pasívnom príjme. Cieľom hry je, aby ste mali viac pasívneho príjmu ako celkových výdajov. Začneme ale od začiatku. Teraz vidíte obrazovku, kde si na začiatku vylosujete profese. Každý niekde musí pracovať v dnešnom svete. Manažér je pilot, sekretár, právnik. Vylosujete si teda kartu profese. A keď sa pozriete, bohužiaľ vám teda, aha, vidíte aj moju výšku, asi pravdepodobne, je to tak, vidíte aj moju výšku. Pohyb, alebo dobre. Na ľavej strane vidíte príjmy. Celkový príjem máte napríklad u řidice nákladného auta 2500, výdaje máte 1620. Rozdiel je váš mesačný cashflow, to znamená to, čo dostanete mesačne vyplatené. Vaším cieľom je, aby ste mali pasívny príjem na konci väčší ako celkové výdaje, vtedy vyhrávate tú hru. Pasívnym príjmom sa dostávate výplatami úrokov, dividend, nemovitostí, respektíve nejaké podnikanie. Ďalšiu obrazovku, ktorú by som vám veľmi rád ukázal, je výsledovka cashflowu. Vy podľa svojho profesie vytvoríte hospodársku výsledku, kde si zapíšete príjmy. Na začiatku máte len plat. Potom prejdete, vyplníte výdaje,
Keď ste lekár, máte samozrejme väčší príjem, ale máte aj väčšie výdaje. Keby ste boli, ja neviem, napríklad správce do bunku, budete mať nižší príjem, nižšie výdaje. Takže do tej hry sa premietne akoby tá celková realita, snaží sa byť naozaj tá hra reálna. Vidíte, napríklad u lekára mám hypotéku 80 tisíc, platím z toho nejakú hypotéku, to sú moje výdaje. Platím dane, môže sa mi narodiť dieťa, mám iné výdaje na nákup potravín, obuv, kozmetika a tak ďalej, máte nejaký leasing, takže splácate automobil. Je to v podstate, snaží sa to reflektovať tú realitu, je prevedená v jednej hre. Ukážem vám v ďalšej obrazovke, neviem, na koľko to bude ostré, ale posnažím sa. Tak vyzerá celková tá hra, to je ten je čas hry, volá sa to krysý závod, kde si vyplácate, keď prejdete cez výplatný šek, dostanete svoj mesačný príjem, to znamená plat plus nejaký ten pasívny príjem, minus celkové výdaje, teda mesačný cashflow. V hre máte 4 kartičky, pretože potrebujete vytvárať ten cashflow, potrebujete vytvárať tie aktíva. Hra sa delí na aktíva a na pasíva. Pasíva sú peniaze, ktoré, respektíve investície, ktoré vám odoberajú to bohatstvo, tie peniaze. Aktíva sú na druhú stranu investície, ktoré vám vytvárajú to bohatstvo. Napríklad nemovitosti, podnikanie, rôzne akciové fondy, fondy fondov a tak ďalej a tak ďalej, úspory napríklad. A máte možnosť teda počas hry bežíte na krysím závodu. Krysí závod je, si predstavte, zarábate teraz číslom 20 tisíc, máte nejaké výdaje. Dostanete pridanú 25 tisíc, zvýznú sa vám dane, začínate míňať viac. Je to krysí závod, vy bežíte v podstate celý život nejaký ten krysí závod, keď vám narastie plat, začnete míňať viac, keď vám narastie plat, začnete zase míňať viac. A nikdy sa z toho krysieho závodu nedostanete takým tým štýlom, pretože vytvárate pasíva. Cieľom hry je vytvárať aktíva. To znamená nakupovať aktíva typu nemovitosti, to môžete v rámci malého obchodu za začiatku a potom v rámci veľkého obchodu. Sú kartičky typu založte si zamestnaný vlastní spoločnosť. Môžete si kúpiť akcie, kde na kartičke máte uvedenú momentálnu cenu akcie, za ktorú môžete nakúpiť nestimulovanými vlastnými finančnými prostriedkami. Túto akciu potom môžete predať v budúcnosti za vyššiu hodnotu, takže generujete si nejaký zisk. Každopádne to stále nie je pasívny príjem. Pasívny príjem je napríklad z nemovitosti alebo z podnikania. Predstavte si to, vrátim sa k kolónke hospodárskeho výsledovka, kde by sme si napríklad kúpili nemovitosť dům 4+1. Platba hotovosti zaplatím 60, celková cena je 60, pardon, platba hotovosti 5 tisíc, cena celková 60 tisíc, takže do hypotéky mi pôjde 55 tisíc. Tým ale sa mi vytvoril nejaký ten pasívny príjem z hypotéky, z toho nemovitosti, ktorú si zapíšete do pasívneho príjma. Ďalšia možnosť je podnikanie pizzerie napríklad. Platba hotovosti 150 tisíc, podnikanie vám bude vynášať 1600 pasívneho príjmu mesačne. Zapíšete si zase do kolónky tá pasívneho príjmu. Tým pádom vám narastie celkový príjem, celkové výdaje sa nezmenia, mesačný cashflow je vyšší. Cieľom je, aby sme mali pasívny príjem väčší ako celkové výdaje. Na tejto karte vidíme, že sme prekročili v podstate o 100 dolárov naše celkové výdaje, tým pádom sme sa dostali z krysieho závodu. V podstate už nemusíme pracovať. My máme viac peňazí, koľko v podstate sme schopní utratiť za ten mesiac. Samozrejme, realita je, musíme to prispôsobiť k tej hre. Realita je realita, stále môžeme míňať viac a viac, áno, ale počítame výdajmi, ktoré sú bežné, samozrejme môžeme navýšiť napríklad iné výdaje. Ďalšia kartička, ktorá je strašne dôležitá, je kartička trh. Trh nás môže zničiť alebo pozdvihnúť.
dajme tomu, ste si nakúpili byt z 4 plus 1, ktorá má cenu 60 tisíc, z trhu príde ale nabídka cena nemovitosti 100 tisíc. Predáte, nepredáte, je to stále samozrejme na vašom rozhodnutí. Každopádne takým tým spôsobom si môžete zarobiť 40 tisíc. To bola tá vaša investícia, ale prídete o pasívny príjem. Takže hra vás nutí rozmýšľať, počítať. Počítate stále príjmy, pasívny príjem, celkový príjem. Všetky tie tabulky musia sedieť číslovo. Keď navýšite príjem, keď navýšite pasívny príjem, navýšite pasívny príjem, navýšite celkový príjem, celkový výdaj sa nezmenia, mesečný príspevok sa navýši. Keby ste prišli, kúpili nejaké pasíva, bankovný úver alebo pasíva podnikaní, samozrejme sa vám navýšia výdaje, navýši sa vám celkový výdaj, zniží sa vám mesačný príspevok. Ďalšia kartička, ktorá je dôležitá, sú nicotnosti. Prečítam vám 3-4, dete na večeri, utratie $800, nový člun, 17 tisíc hotovostí. Niektoré kartičky vás nutia zaplatiť, niektoré kartičky vám dávajú výber. Si vybrať, áno, chcem loď, nechcem loď. Idete na letecký za jeden deň, zaplatite 120. Takže, ak by som to shrnul jedným slovom, konečným, cashflow hra je o vytváraní pasívnych príjmov. Učí nás to, aby sme veci, ktoré nepotrebuje nutne, ukladali užitky, momentálne užitky, ktoré nie sú až také nutné, ukladali do budúcnosti. A vytvárali si pomocou investície pasívne príjmy. Vytvárali sme si bohatstvo také, ktoré nás raz dostane do pozície, keď už nebudeme musieť pracovať. Keby som to shrnul asi jedným slovom. Môžem sa spýtať, Katka, mám ešte pohovoriť o cashflow mistrovství 101, alebo mám predať z toho ďalšiu? Tak já myslím, že to bylo určitě zajímavé představení principu hry cashflow a myslím, že jsou to zajímavé informace i co se týče mistrovství cashflow, protože u cashflow se mi líbí, že opravdu už na sebe navinula ta hra obrovskou komunitu lidí a vlastně po republice vznikají různé cashflow kluby, v rámci kterých se tato hra hraje, třeba pravidelně každý týden a podobně a vlastně takovým tím přesně tím nejvýš je to mistrovství republiky v cashflow, takže klidně Tomáši krátce, co se jedná. Dobré. Každoročně organizujeme v rámci cashflow klubu, protože mistrovství ČR cashflow 101, které se bude po novom volat turnaj cesta úspěšných hraní cashflow 101. Bude se měnit trošku koncept, ale rád vás pozývam, väčšinou je to v listopadu. Na obrazovke vidíte súčasný web mistrovství ČR cashflow 101. Letošný ročník sme mali na Vysokej škole ekonomickej, organizuje sa to na Vysokej škole ekonomickej v Prahe, sme mali približne 80 účastníkov. Ďalší ročník bude viac show, donesieme nejakých hosťov z osobného rozvoja. Účasť bude, predpokladám, že bude väčšia, vyššia. A čo som chcel teda, boli tam, ako to teda celé prebieha, sú to tri kola, kde súťažíte v rámci hry cashflow 101. V základe, aby ste sa dostali prvý z krysieho závodu, tým pádom sa pripíše vám nejaký bod, idete do ďalšieho kola, súťaží sa zase, dostanete nejaký bod a ten, kto nazbiera nakoniec najviac bodov, tak vyhráva nejaké cenné, nejakú výhru, mali sme Asus tablet a tak ďalej a tak ďalej. Každopádne nejde o výhry, ide o to, aby ste si prišli zabaviť, aby ste sa naučili ten princíp, mali sme naozaj nováčikov, tá hra nie je ťažká, ide o to, aby ste pochopili ten základný princíp, ako to funguje. To počítanie vám stále, s tým počítaním vám stále niekto pomôže. Máme tam bankérov, ktorí sú skúsení. Takže určite by som vás chcel pozvať ďalší ročník. Bude to pravdepodobne zase v listopadu. Sledujte web cashflow mistrovství CZ. Tam budeme postupne aktualizovať informácie. A to je asi všetko. Neviem, či som to teda predstavil.
Dobře, super. Dá se mi položit nějaké otázky? Prosím? Určitě poprosíme účastníky, pokud máte jakékoliv otázky ke hře Cashflow, tak nám pište. Zatím otázka žádná nepřišla. Tomáši, tak počkáme, jestli nějaká přijde, ale posuneme se trošku dál. Já se vezmu zpátky obrazovku. Tady jsem se mezi tím ale překlikla někam jinam. Tak. Tak, ještě je důležité určitě říct ke hře Cashflow, že existují, proč vlastně i Tomáš říká Cashflow 101, protože ono existuje více verzí, už dnes v dnešní době existuje pokročilá verze Cashflow, to je Cashflow 201, a potom existuje i hra Cashflow pro děti, která je vlastně hratelná, už tuším, že tam je doporučený věk už od 6 let. Takže to je i pro vás potom zajímavá informace, že určitě tady ta hra má i verzi pro děti. A posuneme se dál, protože čas kvapí a bohužel tady dneska nemáme zástupce hry Finanční svoboda. A to bohužel z technických důvodů nebylo možné. A taky zkusím krátce představit já. Hra Finanční svoboda je česká hra, která vznikla také podle principu Roberta Kiyosakiho, s tím, že je to ale život vlastně jedné rodiny, kdy žijete 30 let, vlastně spravujete rozpočet jedné rodiny a smyslem té hry je splnit si své cíle, které si na začátku stanovíte. Což je taky jedna z věcí, kterou Robert Kiyosaki učí, že vlastně to dlouhodobé plánování i cílů a plánování snů, vlastně ty sny převést do těch cílů a potažmo i finančních cílů. Takže úspěch v té hře je o tom, zda se vám podaří ty sny té rodiny naplnit nebo se podaří, nezadaří. Tím bych to takhle jenom krátce představila, posuňme se dál, protože času je málo a věcí ještě hodně. A dostaneme se ke hře Ekonomika. Ondro, poprosím Ondru Kareše z Horis Games, což jsou tvůrci této hry, aby si pustil svůj mikrofon a ukázal se nám. Dobrý den ještě jednou, Ondřej Kareš, já vás zdravím. Skvělé, Ondra, já vám předám ovládání a můžete se pustit do toho představit nám hru Ekonomika, její pozadí. Tak, já si asi vypnu možná kamerku, abych vás nerušil. Tak ještě jednou, jmenuji se Ondřej Kareš, jsem ze společnosti Loris Games, která se zabývá právě vývojem her jako takových stolních a speciálně vzdělávacích, respektive tvoří to velkou část naší činnosti. Už jsme se podíleli na několika projektech vzdělávacích, jednak vlastně na projektech Ecopolis, na environmentální výchovu, Multipolis multikulturní, pak máme Numerix na podporu aritmetiky nebo aritmetické vzdělanosti a rád bych vám teď představil hru Ekonomika, která vznikla právě ve spolupráci se společností SCIO a Univerzitou Karlovou, Institutem ekonomických studií, která by právě měla sloužit k tomu, aby žákům a studentům, primárně teda studentům středních škol, ale i žákům základních škol druhého stupně, aby jim představila, řekněme, spíš ekonomickou gramotnost než finanční gramotnost, tak jako to dělá vlastně Cashflow. Rád bych předtím ještě krátce řekl pár slov obecně ke stolním hrám a vzdělávání. Tím, že jsme se podíleli na již řadě projektů, tak o tom máme určité představy, které bych s vámi rád sdílel. Otázka je, proč teda vůbec ty deskové hry v tom vzdělávání využít. Už to zde bylo řečeno, já bych jenom krátce rozvinul, protože z toho pak i vychází vlastně logika té hry Ekonomika. Tak první bod, který je určitě jako celkem jasný, je od motivace studentů, žáků. Každý vlastně vnímá to, že jakákoliv změna od toho klasického učení je vítaná,
žáci mnohem lépe reagují, mnohem lépe se ponoří do toho daného tématu, pokud je to pro ně zábavné, atraktivní, mnohem lépe vstřebají i složitější a komplexnější problémy, lépe pracují pak třeba i s nějakými abstraktními pojmy, pokud si je můžou přímo ošahat. Další bod, který vlastně s tím souvisí a jde trošičku proti vlastně třeba těm online hrám, je ta přímá interakce a komunikace. Dnes vlastně je možné skutečně takřka cokoliv pokrýt nějakými aplikacemi přes internet a tímto způsobem. Přímá interakce lidí vlastně u toho stolu je ale velice důležitá a to i vlastně v rámci té školy je to jedna z priorit, na kterou se klade velký důraz. V rámci té stolní hry tak dochází vlastně k přímé interakci na základě jasně daných pravidel, dochází tam ke konfrontaci herních stylů a často i názorů vlastně na to, jak danou situaci řešit. Studenti nebo žáci při té interakci tak musí obhajovat vlastní názory. Tříví jim to vlastně schopnosti komunikační a interakční. Další bod, který se už pak přímo vlastně dotýká té oblasti ekonomie, je možnost rozvíjet abstraktní myšlení žáků a studentů při té hře, kdy každá hra představuje vlastně určitý model skutečnosti, jakýsi mikrosvět, kde je zobrazována realita nějakým zjednodušeným způsobem. Platí tam jasná a daná pravidla, která platí pro všechny, všichni je znají předem a podle nich se nějakým způsobem řídí. Na rozdíl třeba od počítačových her, tak tam nic neprobíhá na pozadí, neexistuje tam žádný algoritmus, který by nebyl vidět a nějak by řešil situaci, všechno si řídí ty hráči sami, vidí a všechno chápou a vlastně umožňuje jim to pochopit ty principy, na kterých vlastně ten model, dalo by se říct, stojí, což je velice, velice důležité vlastně pro obecně chápání a abstraktní myšlení. Poslední bod jsem dal s otazníkem. Hra podle nás by měla i šetřit práci a čas učitelům, protože žáci se vlastně přitom sami vzdělávají, sami rozvíjejí, ale je to tak, že samozřejmě ten učitel se s tou hrou musí nejdřív naučit pracovat. Musí se jí sám naučit, musí se naučit pravidla a musí se naučit, jak to těm studentům předat. Na to je asi určitě dobré myslet při samotné té tvorbě té hry, kdy ty pravidla by měla být jasně a srozumitelně sepsána, měla by být relativně jednoduchá, hra by měla být odehratelná ideálně v čase té základní vyučovací hodiny, to je méně než těch 45 minut, tak aby byl nějaký čas ještě na přípravu a na sklizení. A dále je nutné myslet na nějakou následnou reflexi té hry, protože hra jako taková je samozřejmě důležitá, seznamí žáky se základními pojmy, se základními principy, navodí to téma, ale učitel tak jako tak pak musí vlastně s tím tématem dál pracovat a usnadní mu vlastně odvolávat se na tu hru, co se v ní stalo, co se tam událo, jak se ty žáci nebo studenti chovali, jaké jejich ty úkony měly implikace a podobně. Takže je to pak skutečně zase na té práci těch učitelů, ale pokud se s tím daný učitel naučí pracovat, tak to může velice, velice usnadnit a ulehčit práci. Teď už teda konkrétně vlastně k té hře Ekonomika, která se je určená primárně pro výuku ekonomie a vlastně oborů s tím souvisejících, například základy sociálních věd, zeměpis a podobně na středních školách, ale dá se využít i na druhém stupni základních škol. Jak už jsem říkal, vznikl ve spolupráci se společností CIO, která vlastně pokryla tu edukativní část, ten edukativní rozměr, tak aby vše vlastně odpovídalo těm rámcovým vzdělávacím programům, tak aby to bylo pro učitele a žáky dobře uchopitelné. A z druhé strany byla
ze spolupráce s Institutem ekonomických studií, který naopak pokryl to, aby hra ve své podstatě splňovala a přesně odpovídala vlastně té ekonomii jako vědě. A skutečně všechno v té hře by mělo být pak převoditelné do té ekonomie jako vědy. Není to pouze tady vzdělávání nějakým bočním stylem, ale skutečně celá ta hra je vystavěna na fundamentálních ekonomických principech. No a Loris Games tomu se snažila dodat ten herní princip tak, aby to bylo zábavné a atraktivní pro studenty a žáky. Co byl ten hlavní cíl projektu? Vychází to právě, jak už jsem říkal, z těch bodů, proč vůbec používat ty deskové hry ve výuce. Jednak je možné, nebo ekonomika jako taková se snaží seznámit hráče se základními principy ekonomie a pojmy z ekonomie. Ty pojmy a ty principy se vyskytují v samém základu té hry, to znamená, jakmile se člověk, ten hráč, naučí hrát tu hru, tak v podstatě už chápe základní principy ekonomie. Ekonomie jako věda je sociální věda a je výrazně o vzájemných souvislostech ve společnosti. A stejně tak se chová vlastně hra ekonomika. To vám ukážu hned za chvilku. V neposlední řadě se ta hra snaží právě vzbudit i nějaký zájem o vědu ekonomii jako takovou. A to celým svým nastavením. Už vám teda ukážu vlastně, jak ta hra jako taková funguje. Je rozdělena na dvě části. Jedna je výuková, ta je o něco jednodušší a složitější je plná verze. Výuková je určená k tomu, aby hráče seznámila se základními principy, aby lehce pronikli do těch základních mechanismů a je například využitelná na základních školách. Plná verze je pak už skutečně komplexní záležitost a zabere celou vyučovací hodinu a nejvhodnější je pro využití na středních školách. Hra vlastně obsahuje všechny prvky, které se objevují v reálné ekonomice na straně jako produkce. Ve hře se objevují jednak podniky, které mají nějaké vstupy, výstupy. Existují zde tři komodity, elektřina, lidské zdroje a doprava. Každá ta komodita má oddělený trh, kde se vyskytuje nabídka a poptávka. A každá komodita má rovněž cenu, která se v průběhu hry vyvíjí. Hráči představují investory, kteří investují do jednotlivých podniků. Každý ten podnik má nějaký vstup, nějaký výstup. Každý vstup pak má cenu danou trhem a výstup rovněž daný trhem. Při investici do daného podniku ovlivňují nabídku a poptávku po jednotlivých komoditách. Nabídka a poptávka pak zpětně ovlivňuje cenu těch komodit a cena těch komodit ovlivňuje ziskovost jednotlivých podniků. No a ziskovost jednotlivých podniků je základní ukazatel pro hráče, tedy investory, kam vlastně se dál pohybovat. Takže je to takový uzavřený ekosystém, který se vzájemně vyvíjí a hráči během hry pochopí, že vlastně je tam velká závislost mezi tím, jak se chovají oni a jak se chovají ostatní aktéři na daném trhu. Co znamená, když klesne, nebo když je vyšší nabídka než poptávka, jak to ovlivní cenu, naopak poptávka je vyšší než nabídka, jak to ovlivní cenu, co znamená, když vzroste cena vstupů, jak to ovlivní zisk, naopak jak ovlivní cena výstupů, zisk společnosti. Seznámí se s těmito relativně komplexními a teoretickými abstraktními pojmy v podstatě funkční cestou tak, že velice jednoduše pochopí, jak vlastně ta ekonomika v reálu funguje. Aby celá ta hra nekončila pouhým hromaděním zisku, tak výherní kritérium není zisk jako takový, ale je to jeho využití, kdy
hráči, když dostatečně rozjedou svoje podnikání, tak můžou investovat do veřejně prospěšných projektů. A hráč, který jako první zaplatí nebo zafinancuje 6 veřejně prospěšných projektů, tak vyhrává hru. V rámci té hry se ještě objevují nějaké doplňující prvky, například události, které vychází zase z reálné ekonomiky, například inflace, deflace, vládní intervence, rigidní ceny a podobně. Má to přímé implikace do hry, takže hráči opět pochopí vlastně, co tyto pojmy, které slýchají třeba ve zprávách, reálně znamenají. Každý hráč je nějaký podnikatel, jsou to vlastně potomci známých jmen, například Richie Rothschild, Chantal Chanel. Každý ten hráč, každá ta postava má nějakou speciální vlastnost, která ho nějakým způsobem definuje v rámci té hry. A každá postava má navíc ještě jednu speciální konkurenční výhodu, kterou rovněž může v rámci té hry uplatnit. Výsledkem té hry by mělo být skutečně pochopení celkového fungování ekonomiky a ekonomie jako vědy. Jak už jsem říkal, je nutná i určitá reflexe té hry. K tomu jsme pak připravili metodickou příručku, která je vlastně vhodná pro učitele tak, aby v rámci ní si mohl nastudovat, co skutečně v té hře se děje, jak to jednoduše a správně žákům vysvětlit. Jsou připraveny pracovní listy, testové otázky, slovníček pojmů, které se vlastně v rámci té hry vyskytují s nějakou jednoduchou definicí. V rámci toho projektu byly připraveny i interaktivní pravidla, které vlastně jsou namluvené a PowerPointu, takže se dají jednoduše použít pro vysvětlení té hry, tak aby ten učitel nestrácel čas a nemusel složitě se snažit ty pravidla předat žákům, aby celý ten proces byl maximálně zjednodušen. V rámci projektu existuje i webová stránka www.ekonomika.cz, kde jsou další informace k té hře. Je tam vlastně i prolink na ty pravidla, ukázky ze hry a mimo jiné tedy i možnost zakoupení si hry. Takže to je asi z mé stránky všechno. Jak teda jsem pochopil z prezentace, tak ekonomika zatím ještě není nějak široce rozšířená, ale budeme určitě rádi, když se na tento projekt podíváte a zamyslíte se nad tím, jestli náhodou i ve vaší škole by nebylo vhodné takovou tu metodu využít pro usnadnění výuky ekonomie, což obecně je relativně dost obtížná a ne vždycky plně oblíbená věc u žáků a studentů. Tak já vám děkuji za pozornost a si předávám slovo dál. Ondro, já moc děkuju za popis ekonomiky a za doplnění té metodiky toho, proč deskové hry a tak. A máme tady ještě otázku, a to je na nás všechny. Jaká je časová náročnost her a pro kolik je hráčů? Jak to napasovat do výuky, když je žáků více? Tak Ondro, jestli můžete to odpovědět, co se týče ekonomiky. Tak to se omlouvám, to jsem nezmínil. Je to samozřejmě velice důležitý bod k té obecné využitelnosti. My jsme se s ním trochu potýkali, protože ekonomie je relativně složité téma, ale uvědomovali jsme si, že aby to bylo reálně využitelné, tak je skutečně nutné se vejít do těch 40 minut, 45 minut i s nějakou přípravou. To znamená, ta hra je laděná tak, aby výuková verze trvala nějakých 20-25 minut, tak aby se dala žákům rozdát, představit, vysvětlit pravidla, aby ji celou stihli odehrát. Ta plná verze je odehratelná do těch 45 minut. Může se samozřejmě stát, že se lehce prodlouží, ale nemělo by to být příliš moc. A co se týče počtu hráčů,
a vlastně využitelnosti ve třídě. A to bylo samozřejmě taky myšleno. Hra je určená pro 3 až 5 hráčů, s tím, že ten ideální počet jsou 4. Je to dokonce dělané tak, aby vlastně to bylo hratelné v jedné lavici, kdy ta jedna řada se vlastně jenom otočí dozadu a na té školní lavici si hru můžou rozložit a zahrát. A je to řešeno tak, že v jedné té třídě podle počtu hráčů je potřeba mít víc těch krabic, tak aby vždycky po těch skupinkách 3 až 5 hráčů si ty žáci mohli tu danou hru odehrát. I komponentově vlastně je to dimenzováno tak, aby těch komponent bylo co nejméně, byly co nejjednodušší, tak aby celá ta manipulace vlastně s tou hrou byla co nejjednodušší. Také děkuji, Ondro. Trošku se nám chýlí čas, já bych ráda ještě stihla Uroboros. Já se jenom na tuto otázku ještě zeptám i Tomáše, jak je to s cashflow, co se týče časové náročnosti a počtu hráčů. Jasné, jo, tak cashflow bych som odporučal minimálně 4 hráčů, maximálně 6 hráčů. Celková hra, ak teda hráte, abyste se dostali z toho krysího závodu, tak je nějakých 80-90 minut. Samozřejmě je to někdy aj o náhodě, takže se to dá stihnout za kratší dobu. A čo sa týka tej výukovej fáze, kým pochopíte ten klasický, ten základný princíp, tak to je otázky 10 minut. Potom ta celková hra sa hrá dlhšiu dobu. Keď sa zamyslím nad tým ešte, tak zo začiatku môže byť problém prepočet tých jednotlivých čísel, pretože vy musíte stále kombinovať medzi príjmami, počítať celkový príjem, potom ponížiť, zvýšiť mesačný cash flow. Hej. Takže tam vám zo začiatku akoby môže, kvôli tomu môže trvať tá hra dlhšie, ale ak už máte zabehnuté, viete, pochopili ste to celkový ten princíp, tak tá hra je hratelná hodina až 90 minút. Dobře, děkuji Tomáši a já se posunu nové hře Uroboros Koloběh života, což je desková hra, kterou jsme vyvinuli pro našeho generálního partnera ANČ Pojišťovnu. Ne hře tohoto roku, ale ještě je zatím v předprodeji, ale není v ostrém prodeji. Mělo by to proběhnout během tohoto týdne, protože je to hra s rozšířenou realitou a vlastně ta rozšířená realita se tam dodělává. Na chvíli se dostanu k tomu, co to ta rozšířená realita je. Mám poměrně málo času, takže se omlouvám, že budu mluvit rychleji, než je mým zvykem, ale chtěla bych to všechno stihnout. Ta hra má sobě obsahuje 2 hry. Je to trošičku ta první hra se jmenuje Škola a ta druhá hra, to je ta hlavní hra Uroboros. Ta první z nich, ta Škola, je jednodušší hra, která je určitě využitelná i při výuce. Přímo tam určitě byste se měli vejít do vyučovací hodiny s tím to odehrát. A když se podíváme na to hrací pole, mám na něm udělanou i tu dnešní prezentaci, tak je to o tom, že vlastně procházíte celým jednotlivými stupni vzdělávání a vždycky zodpovídáte otázky z finanční gramotnosti, což jsou kvízové otázky ABCD a vzdělání, což je nějaký úkol na principu aktivit, to znamená něco nakreslit, zahrát nebo popsat slovně. A postupně vlastně se dostáváte na vyšší úroveň a celá ta hra je o tom, že na konci vy dosáhnete určitého stupně klasického vzdělání a určitého stupně finančního vzdělání. A podle toho, jaký stupeň dosáhnete, tak si můžete vybrat povolání, s kterým pak hrajete v té hlavní hře. To povolání vlastně také jsem tady zavřela, protože nám to trošku rušilo tak signál aplikace, ale takže vy čím vyšší máte vzdělání, tak tím můžete mít lepší povolání a čím vyšší máte finanční gramotnost, to finanční vzdělání, tak tím spíš můžete být podnikatel, protože vy si můžete vybrat na začátku, jestli chcete být podnikatel nebo zaměstnanec. A podnikatelé jsou důležitým motorem celé hry, protože jsou to jediní, kteří můžou nakupovat
nějaké firmy. Když se teda podíváme na tu přední stranu, na tu hlavní hru, tak je to na principu, jsme se vlastně nechali inspirovat s tím lepším z různých her, takže tohle je trošku na principu třeba Monopol, kdy tady vlastně máte různé obory a firmy, které v rámci těch oborů fungují. A když stoupnete na to políčko, tak pakliže jste zaměstnanec, můžete se tam nechat zaměstnat, pakliže na to máte kvalifikaci, pakliže jste podnikatel, můžete ten podnik koupit a samozřejmě vydělávat nějaké výnosy z toho, že vám tam třeba pak se stoupnou další hráči a podobně. Nebudu zabředávat úplně do detailu těch pravidel. Určitě, co se týče naší hry, je potřeba delší čas na nastudování pravidel, než třeba u ekonomiky to bude asi jednodušší. Takže tady počítejte, že tady ta hra celkově, ta hra škola, tam byste se měli vejít do vyučovací hodiny, ale u Roboros jako takový je tak zhruba na 2 hodiny hraní. Takže je to o tom, že každé kolo je 1 rok života a hraje se to na předem určený počet kol, na kterém se hráči domluví. Vždycky na konci kola vlastně, kdo první dorazí do cíle toho daného kola, tak končí to kolo pro všechny ostatní a vlastně má to nějaké další parametry. Ty, co se mezi tím nechali zaměstnat, získají plat, ti, co mají podniky, získají nějaké výnosy, hrají tam do toho různé aspekty, samozřejmě ekonomické, nějaký vývoj ekonomiky a podobně. Takže určitě, co je na Uroboru dobré, je to, že to hodně hezky ukazuje rozdíl mezi podnikáním a zaměstnáním a vlastně to, co nás čeká, že musíme někde platit nějaké poplatky, můžete tam investovat, můžete si koupit akcie těch jednotlivých podniků a podobně. Takže to je tak asi základním principům té hry. A teď bych se ještě zaměřila na to, že ta hra má tu rozšířenou realitu, tak co to vlastně je? Rozšířená realita, tak to je něco, co vlastně rozšiřuje tu hru o další principy, o další věci s pomocí mobilního telefonu nebo tabletu. Já jsem tady zkusila vyfotit tak, jak ta aplikace vypadá. Když vlastně mobilním telefonem najedete na tu herní desku, tak se vám v současnosti objeví takto zeleně pole, která jsou aktivní. Když na to políčko kliknete, tady vyskočí karta, přes ten mobilní telefon zapíchne se doprostřed. Já vám to můžu ukázat na videu. Když vlastně potom si rozkliknete tu kartičku, tak nevím, jestli to teďka spustím, tady na tom počítači jsem to zkoušela na jiném, tak vlastně se vám v tom telefonu zase objeví další informace, takže to má, vidíme, jestli se nám to spustí to video nebo ne, takže to má vlastně další vzdělávací princip. Je to o tom, že to dává vlastně možnost to, že když třeba stoupnu na obor umění, tak tady vlastně takhle to vidíte, když zmáčknete na tu kartu, tak vám vyskočí další informace o oboru historie umění a vlastně o oboru umění. Takže si můžete přečíst, jak umění vzniklo, jaké jsou třeba základní typy umění a podobně. Takže to je současná podoba té rozšířené reality, tak to v podstatě do 2D. Do budoucna ta rozšířená realita vlastně v příštím roce bude nová verze té rozšířené reality, která bude už vlastně udělá 3D realitu, kdy vám tady vyrostou ty domečky, vlastně vám přímo vyroste přes ten telefon domeček třeba banky a vy si budete moct kliknout na dveře a vstoupit vlastně do té banky a přečíst si o tom, třeba o tom oboru bankovnictví, jak to vzniklo a podobně. Plus to bude vlastně ta rozšířená realita podporovat ty herní
nějaké herní, další herní prvky, to znamená, měla by pomoci té hře a zjednodušit tu hru v tom, vlastně zorientovat se na tom plánu a na těch kartičkách, které k tomu jsou. Takže to je princip rozšířené reality. Už nemáme čas, ale tady pod tím odkazem se můžete podívat i na nějaké další ukázky rozšířené reality od společnosti Vectoro, která právě je vývojářem i té naší aplikace. Takže to je, ta rozšířená realita je něco, co vlastně tu hru bude pořád neustále držet ve vývoji. Také my jsme vlastně přemýšleli o tom, že když jsme připravovali tu hru, tak jsme zkoušeli různé hry, abychom se inspirovali a zjistili jsme, že některé hry, kde jsou otázky, nějaké vědomostní otázky, tak už třeba zastarají časem, že obzvlášť, jsou to otázky z ekonomiky, tak třeba ty věci přestanou díky novým zákonům fungovat a podobně, takže i tohle by měla rozšířená realita vyřešit, protože budeme vlastně pořád rozšiřovat databázy nových otázek a proto. A další věc je, že lidé, když hrají tu hru, už po několikáté, tak už ty otázky znají, takže už to ztrácí vlastně to kouzlo toho, že tu otázku slyším poprvé. Takže to je další věc, která by měla být možná, že vám takhle se bude pořád rozšiřovat databáze těch otázek a nikdy to nebude stejné. Tak, tím bych zakončila tuto část, co se týče představení jednotlivých her. A poslední mám kapitolku, jak tedy zapojit do výuky hry. Tak, já se posunu tady na ten slide. Jak zapojit hry přímo do výuky. Jsou určitě různé způsoby. Já budu moc ráda, když nám napíšete ještě rychlosti nějaké své otázky a nějaké své názory na to, jak zapojovat hry do výuky. Já vlastně jsem tady nadnesla několik možností. To, co už tady bylo zmíněno, je možné samozřejmě tu hru přímo při hodině hrát, pakliže ta hra to umožňuje, to znamená, pakliže se vejdeme do jedné vyučovací hodiny, nebo pakliže jsme schopni třeba spojit dvě vyučovací hodiny za sebou a zahrát hru na delší, která vyžaduje delší časovou investici, nebo se dá třeba u naší hry, u Roboro, se dá využít třeba část jenom té hry, dá se využít třeba jenom ta hra škola, při hodině, nebo jenom třeba otázky z finanční gramotnosti, jenom kartičky, vlastně ty vědomostní otázky z oblasti finanční gramotnosti. Další možností, jak hry zapojit, jsou třeba nějaké projektové dny, kdy vyloženě na to vyšetříme speciální čas ve škole, kdy buď se hrají ty, můžou hrát deskové hry, anebo to věnujeme hrám toho outdoorového typu, na nějaké hře. My jednu takovouhle hru na organizaci projektového dne třeba máme připravenou, která by měla být v podstatě takový uroboros v praxi, v reálu. Potom samozřejmě můžou být nějaké dobrovolné, můžete mít na školách dobrovolné předměty, které se týkají této oblasti finanční gramotnosti, tak tam určitě by hry patřily. A vznikají také třeba různé kroužky v rámci volnočasových aktivit finanční gramotnosti, tak tam si myslím, že je to úplně nejlepší prostor na to tyto hry hrát. A já se rozloučím tím, že mám na vás právě poslední anketní otázku. A ta právě je o tom, jak používáte hry při výuce vy. Takže máte možnosti vůbec, občas krátké hry, občas zapojím dlouhou hru, například na celou hodinu. Používám co nejčastěji, anebo nějak jinak, něco, co jsem nevystihla v těch možnostech. Takže odpovídejte a já se zeptám mých hostů, jestli nechtějí třeba, nemají ještě něco na srdci a nechtějí něco dodat, tak Tomáše nejdřív. Já jsem asi už všechno povedal, takže skoro bych poprosil nějaké otázky, kdyby byly na mě, tak určitě ještě zodpovím nějaké, ale asi jsem všechno. Vrně, co Ondra? Má ještě něco, co bych chtěl říct našim účastníkům?
teda neodpojil tedy. Tak, vy jste mezi tím skoro všichni odpověděli. Takže zhruba skoro 60% z vás využívá občas krátké hry při výuce. To znamená, to jsou ty hry, které se vejdou do vyučovací hodiny bez problémů. 18% z vás vůbec nezapojuje hry do výuky. A 12% odpovědělo co nejčastěji. A po 6% že občas zapojíte dlouhou hru a 6% jiné. Tak určitě by mě zajímalo, co znamená to jiné, tak mi to prosím napište do té sekce questions. A já se s vámi tedy rozloučím jinak pro dnešek. Rozloučím se tím, že určitě na našich stránkách u toho webináře, což je na stránkách Finanční gramotnost do škol v sekci Rozvíjejte se a webináře, tak pod tím dnešním webinářem najdete teď v nejbližších dnech tu dnešní prezentaci, najdete tam záznam z webináře a najdete tam všechny odkazy, které jsem vám dneska ukazovala, takže ty tam určitě vypíšeme. Ty najdete určitě i v rámci tématu měsíce, které určitě sledujte, protože v rámci toho tématu měsíce budeme, vlastně združujeme i různé zajímavé články a videa z internetu a podobně. A také určitě budeme vytvářet nějaký pracovní materiál, pracovní set, přímo který budete moct použít přímo do výuky. Takže ohledně her a jeho zapojení, takže sledujte naše téma měsíce. Jinak už, protože otázky žádné dneska nepřišly, tak vám popřeju krásné předvánoční období a nádherné svátky, ať si to moc užijete, ať je Ježíšek bohatý a ať si odpočinete, protože to k tomu také určitě směřuje. A budu se těšit po novém roce. V lednu budeme mít téma investice, takže to je určitě zajímavé téma, takže máte se na co těšit. A teď koukám, že ještě přišla nějaká otázka. Jsou některé z prezentovaných her vhodné také pro první stupeň základní škol? Škoda, že nám odpojil Ondra, protože tohle by byla určitě otázka. Pardon, neodpojil. Neodpojil? Skvělý, jste tu. Je třeba ekonomika vhodná pro první stupeň? Takhle, obecně není. Určitě jsou děti z prvního stupně, kteří zvládnou hrát. Jsou prostě děti, které znají deskovky a pro ně to nebude problém. Ale pro, řekněme, širší zapojení je to příliš složité téma. My pak máme vlastně vzdělávací hry na první stupeň, například Numerix, který je vlastně pro matematiku, ale ekonomie obecně asi není jako téma pro první stupeň základní škol. Takže pokud by tam byly nějaké děti, které nebo skupina, nebo třída, která vlastně fandí deskovkám, tak si myslím, že by to bez problému zvládli. Určitě hráli jsme to i s mladšími dětmi a v tom není problém, není to příliš složitá hra, ale obecně jako to není cíleno na první stupeň základní školy. Já bych pro ten první stupeň doporučila spíš třeba ten Spořínkov, tu online hru, nebo třeba ty hry typu Monopoly nebo Dosti a sázky, myslím, že jsou určitě takové, čím začít jako pro na tom prvním stupni. Jo, to vím, že v rámci soutěže, rozpočí si to jarní soutěže pro první stupeň, děti hrály vlastně hlavně tyto hry, hrály Dosti, hrály Monopoly, hrály hru na obchod, vlastně všechno to, co jsem měla tady v té sekci jednodušší hry, tak se dá hrát už s dětmi na prvním stupni. Můžem teda ještě já do toho vstupit? Určitě. Já bych odporučoval bych teda cashlu pro děti. To je hodné pro
pre prvý stupeň a potom pre ten druhý stupeň už by som otvoril čelo cashlow 101. To už je trošku komplikovanější, ale pre prvý stupeň cashlow pro děti je vynikající hra na pochopení tých základných principů. Myslím, že tam je i od, že to je od 6 let, jo. Já jsem měla pamatuju ten údaj. Tím ta cashlow 101 od 10. Takže to je asi všechno. Dobrá. Tak ještě tady otázka, která by z těchto her by byla nejlépe použitelná při výuce v finanční gramotnosti praktické škole. Tak tam bych prostě volila určitě ty co nejjednodušší hry, aby to bylo dobře pochopitelné, uchopitelné. Myslím si, že ty komplexní hry jsou na praktických školách pro ty žáky hůře uchopitelné. Takže, Ondro, souhlasíte? S metodiky. Tak, já webinář tímto ukončím. Další otázky už tady nemám, takže moc poděkuju za účast, trošku jsme přetáhli, omlouvám se, ale bylo to hodně, co jsme měli na srdci a jak jsem říkala, určitě se těším zase v lednu, že se uslyšíme, že se sejdeme na nějakém příštím webináři. Takže nashledanou a ještě hezký zbytek večera a děkuju moc svým hostům Tomášovi a Androvi, že tu byli s námi a představili vlastně hry. Tak já děkuji moc za pozvání a kdyby byly jakékoliv otázky, tak můžete napsat nebo se podívat na webové stránky www.ekonomika.cz a tam je kontakt na nás. Díky a hezký den. Díky, Ondro, Tomáši, taky díky. Děkujeme pěkně, pěkný večer. A já dodám poslední věc, že co se týče Urobora, takhle jsem neřekla, ale jsou k tomu také webové stránky www.uroboros.info, tam vlastně také najdete všechny další informace. Takže hezký večer a nashledanou příště.